to Vacem stíže k ročenku, za to můžou oni. Ti, kteří tady jsou, takže já říkám fuj! Mějte se hezky, pane. Já vím, že jsou tady lidi, kteří si nakrmí a kteří se bojí o to, že jim na to někdo přijde. Ale klidně si ty svoje špinavě krojí prachy vemte a táhněte si s tímhle zarušákem. My vás tady nepotřebujeme. Takže vážení, televize, Česká televize, to je nejúhanější médium. A za to tady sloužili mnohem méně než dneska. My jsme byli v úřadu vlády s tím autem. A na webových stránkách, které jsme tady dostali, jsou tady letáčky, jsou tady napro je tady ty platší. Je napsáno, že jsme hrdí. A jsme hrdí na to, že nejsme ticha a že se takový lidé neklaníme na náměstích. A za to, že u televize nesedíme a nečekáme na to, až tu naši země ještě víc rozkradou. A věřte tomu, že nás tíhle sponzory, jsme obyčejní lidi. Já jsem ještě včera měl v ruce střednickou říci a makal jsem státou, protože jsem měl velkou firmu. Měl jsem 10 zaměstnanců a zjistil jsem, že tady v té zemi nelze podnikat, protože jak to rozjedete a začnete spolupracovat s Metrostavama, s Kanskýma a dalšíma zkušenostma, zjistíte, že ty společnosti si na vás připraví tu zlikvidují vám doslova celou firmu, je jim jedno, že zlikvidují pracovní místa. Prosto, těm to je jedno, že rozkradli celou zemi, a těm, co tady makají, aby udržovali ty silnice, oni nemají žádný zaměstnance. Najímají si lidi za pár korun, na živnost. Okrádají celou zemi, rozbili pracovní prostředí, zničili ekonomiku. Za to Václavé kauzy, za to jednou budete stát před spravedlivým soudem. To, že vás dnes strýzá, které tady dělají lidi naprosto nemorálního charakteru. To je jenom polehčejší odpovědnost, ale přijde čas, Václavé kauzy, vy a další lidé budete stát před spravedlivým soudem a budete se zodpovídat na to, že tato země byla vytunelována a rozkradena díky vašim zákonům. Lidi, my potřebujeme vytunelit. 5.3. v Praze, 17 hodin, já myslím, že to je daleko. A že spousta z vás nemá ani na to, aby do té Prahy chtěla. Ale udělejte jednu věc, zkuste ho požádat na tom ze vlaku, když vás bude nevíc, budete mít to stejně zlevu. Přijďte 5.3. Ne, 3.5. já už jsem to zkoda, já to volám. Takže přijďte 3.5. protože jsem se zamyslel. Přijďte 3.5. nebo 24.5. přijďte do Prahy. A ukažme jim, že nejsme obce a že nebudeme čekat na to, až teď ČSSD dostane možnost nám ukázat, jak to tady dokradou. Protože politické strany nejsou schopny této zemi nic měnit. Nejsou. Jsou to mafiánské spolky. Podívejte se zpátky, co tady udělali v tomto zemi. Prodali dory, prodali nám fotovoltaiku. Místo toho, aby to mohla těchto přichat, tak je to na poli. A kafe z toho olovo a teče to do té půdy. Ta půda bude kontaminovaná. Ale oni nechtěli to dát taky baráky, a víte proč? Protože ti baráků to šlo přímo do spotřeby, do pračky, do světla, do televize. A to oni nepotřebovali. Oni potřebovali, aby to hodili do sítě a přes hodinský čas nám to šlo do daní a šlo nám to přímo z našich peněženek. Takže to je cíl všech politických stran. Já bych teďka pozval nahoru na Zdenka Bonerta, to je člověk, který je z Prahy, ale není to žádný Pražák, jak si to říká. Nenechte se rozdělovat na Pražáky, Pardubáky, nenechte se rozdělovat na Montečáky, my jsme všichni na stejné lodi. Všichni, musíme všichni zabrat, jinak nás politické strany naprosto rozkradou do poslední koruny. Věřte tomu, že teď už jsme tak zadlužený, že se z toho budeme ještě pár dostávat, ale jestliže nezabereme, tak se z toho nedostane nikdy. Protože patří neměnový fond a Světová banka, kde měl pan Klaus guvernér a kde je dneska Klaus guvernérem a Světová banka je prostě banka, ona chce zadlužený země. Takže oni nás zadlužujou, aby jejich kamarádi si nakradli a pak si postavili tady hotely. Takže... Pan Klaus se bojí otázek, proto radši přijde na mikrofon a bojí se toho. On se bojí lidí.
Vážení, já jsem za ním byl na Václavském náměstí. A představte si, jezdili jsme tam tím autem a já jsem mu z těchto mikrofonu říkal, že by měl napsat knihu, jak jsem zadlužil a rozkradl tuto zemi. Budu podat vysvětlení, ano. Podám vysvětlení, proč jsme narušili manifestaci. Protože se za tohle prezidenta stydíme. A jsme hrdí občané, pane. A nejedeme v žádných hlavárnách. Nebojíme se, že máme schovaný zlato v těch kvalitní diamanty a nikdy za prodaný špinavý peníze. Takže já vám chci říct, že pan Klaus se jednou utek. On se jednou utek se stopenou hlavou. A já jsem mu řekl, že moje rodiče stáli z Pardubicí na náměstí proto, aby on a další lidé dostali možnost odsvětlout tu zemi z toho zatracovaného socialismu, který na nikoho nemusí jít exekutor, aby jí podlezli do demokracie, která bude chránit poctivé a pracující lidi. A místo toho tady chrání kaunery, podvodníky, lichváře, banky a zloděje. Nikdo je tady nemáme. Obyčejný člověk dělá za pár korun. Jako žebra. Chodíme z práce do práce. Děti skoro nevidíme. Musíme jít do cizí dělat, protože tady rozbili pracovní prostředí. Podívejte se na zelení firmy kolem sebe. Podívejte se do krásku, mnohokrát tam musíme vydělat na černo. Protože se neuživě. Protože prostě nemají jinou možnost, jak pracovat. Takže já bych vám chtěl říct lidi. Ještě nejste přeci to, že tohle děláme, protože to děláme pro vás a chceme, že je to jenom pro vás. Po žádných politických stranách. Po žádných Paroutkovi, po žádných Topolánkovi. O žádný politikovi, jako je Klaus, my nepotřebujeme politiku. Potřebujeme, aby tady byli správci této země. Lidé, kteří budou voleni dle nového volebního zákona. Víme, jak dál. Víme, že tady se musí vybudovat zemědělství, průmysl, strojírenství. Že musíme dejít do nejstraštějšího věce. A budeme mít vlastní ekonomiku, která bude fungovat. Evropská unie v této podobě, to je sebevražda celého světa. Stejně jako Amerika. Proto se ty lidi bouře. A oni vám neřeknou do médií, že v Itálii nechtějí